Tak do utkání jsme šli s tím, že máme co napravovat za minulý víkend, kdy jsme se neprezentovali vůbec dobrou hrou a měli jsme důležitý zápas, který jsme absolutně nezvládli. Ono sice prohrát můžeš, ale po herní stránce to bylo moc špatně, takže měli jsme co napravovat a na to jsem nabadal hráče, že nás čeká další důležitý zápas a že může dopadnout jakkoliv, ale každopádně ať už nehrajeme tak, jak jsme hrali minulý týden a myslím, že kluci se toho chopili velice dobře, že ten zápas jsme vyhráli zaslouženě a prostě takhle to bylo. Vstoupili jsme do utkání, myslím, že aktivně, měli jsme tam nějaké, bych řekl, výborné akce, které tomu chybělo akorát finální řešení a dát ten gól, bych řekl takové 3-4 šance a my jsme ten gól nedali a bylo to trošku potom začalo být nervózní a zvlášť ještě, když soupeř po jediné chybě u nás vzadu nás potrestal. Přesto, když jsme dostali gól, tak jsem věřil tomu, že když jsem viděl ten začátek utkání, jak se to vyvíjí při úctě k týmu Jeseníku, tak jsem věřil, že kluci jsou na tom kvalitně tak, že jsou schopni ten zápas otočit a to se stalo. Takže z tohohle pohledu jsme získali 3 body. Samozřejmě pro nás důležité, ale pro mě těší to, že ta hra byla úplně jinak, než byla minulý týden v Ústí, kde to fakt nebylo dobře a já jsem si chtěl dokázat i s těma klukama mimo, že to byla opravdu, bych řekl, taková ojedinělá kaňka v těch výkonech, které byly předtím, takže nezahrali jsme dobře, ty jsme zahrali, bych řekl, o něco líp a odměnou nám za to byly velice důležité 3 body v domácím utkání. Tak ano, je to komplikace. My jsme věděli, jak nás čeká důležitý zápas v Ústí a my jsme ten zápas nezvládli a soupeř jako Ústí nám zase odskočil na spoustu bodů, ale já jsem dneska znovu nabadal kluky před zápasem, ať už se nekoukáme na kohokoliv dookola, že ať se soustředíme na sebe a ať hrajeme opravdu dobrý fotbal a když ten dobrý fotbal budeme hrát, tak s tím fotbalem přijdou i body a když ty body přijdou, tak potom přijde možná i úspěch, takže ono to na sebe tak nějak navazuje a oni to přesně splnili a já říkám, že prostě už nechci koukat na ty týmy dookola, my se soustředíme na sebe, pojedeme každý zápas, teďka nás čeká, abych řekl, vele důležitý týden, kdy ve středu jedeme do Bohumína, těžký zápas, poté do Benešova dvakrát ven a uděláme všechno pro to, aby jsme uspěli, aby jsme zase znovu se prezentovali dobrým fotbalem a pokud budeme, tak ty body přijdou, takže uděláme všechno pro to, aby to dopadlo, aby jsme tam nahoře, kde jsme teďka, aby jsme tam byli co nejdýl a aby jsme udělali radost i těm lidem. Když tady vlastně teďka sedíme, tak bych toto cestou chtěl poděkovat, protože si dneska mohli udělat úplně jiný program v tak hezkém počasí a oni si vybrali náš zápas, takže za to jim patří ode mě velké dík a já doufám, že nesklameme v tomhletom týdnu důležitém, kde potřebujeme, aby jsme něco uhráli s tím, že za 14 dní na tomhle stadionu se potkáme znovu. Takže ještě jednou všem děkuji a moc si toho vážíme. Tak Slava zbytečně, myslím, že tam zbytečně vyběhl, že se tam nedohodli vzadu se stoperem, že si myslím, že to šlo vyřešit úplně jinak ta situace a právě protože v tom čase, v té 90. minutě si myslím, že je to úplně zbytečné, ale i tohle patří k fotbalu, takže nebudu na něj zlý, takhle to chodí a naštěstí říkám, jsme ten zápas vládli a to je taková, jako bych řekl, jediná nebo společně s tou chybou toho prvního golu dvě kaňky v tomhle zápase, takže stalo se to, už je to za náma. Máme v dorostu další talentované brankaře, tak prostě se to jenom posune a my půjdeme dál, nebudeme naříkat. Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like